Vypadá to jako oltář. Wow, ale je to jako pěkný. Fakt, ta estetika je moc, moc pěkná. Vím, že se opakuju, ale je to tak. Tak, co se zač? Zdarec všichni, moje jméno je Nejva. Vítejte na mém pohodovém YouTube kanálu, kde právě hrajeme Vinebound. Tohle to je Kara, už určitě znáte z předchozích dvou dílů. Tam nahoře nám spí taká velká bestie, kterou se nám v posledním díle podařilo zabít jednou. Oni se respawnou, což je průšvih. Každopádně máme tady třetí díl a my bychom se rádi podívali tam na ten tajuplný ostrov, který vypadá tak trošku děsivě, ale předtím, než se to pustíme, tak si myslím, že bychom měli udělat pár dalších věcí. Já jsem mezi tím tady na ohni upekl to velký maso, které nám vypadlo z toho velkého zvířete. A dodalo nám opravdu velké množství stameny a zdraví, což je dobrý. Já bych teďka mohl sem prdnout ještě jedno malý maso, který jsem získal ze zabitýho divočáka. A zjistil jsem, že když zabijeme takovou tu malou ušatou bestii, kterou tady máme, která je hrozně rychlá, jako něco jako zajíc, tak z ní taky vypadne malý maso. A malý maso, když ho upečeme, tak nám taky dodá určitě nějaký jídlo, což je perfektní. Já se týka chystám na ten velký ostrov a říkal jsem si, že by nebylo úplně od věci, kdyby se nám podařilo zabít ještě jedno to velký zvíře. Protože když bychom si opekli to maso, tak by to bylo všechno mnohem jako veselější a zábavnější. Protože bychom měli jako větší zásobu samozřejmě staminy a zdraví. Jak jsme na to nikad tady s naším inventářem? 20 kamení, 12 trávy. Máme 7 tady takových, co to je? To je palmový list, jasně, a potom, já jsem zjistil, že když krumpáčem vykopu takovou tu díru, která tady je takovou tu noru, tak z toho vypadnou tady ty bleak front, což jsou nějaký listy, které jsou použitý asi na výrobu něčeho jiného, protože jsou adaptovaný, aby jako prokrajovali vzduch, řekněme. Dobře, to je něco bokem v tuhle chvíli, tady máme 7 styků, to je dobrý, máme nějaký kosti, to je taky dobrý a máme tady kůže, to je úplně perfektní. Tam nahoře jsem zabil kance a nebyl jsem schopný vzít si tu kůži, která z něj vypadla, takže já se tam vrátím. Doufám, že se nedespawnovala, to by bylo mrzutý. Ne, nedespawnovala je tady. Dáme ji tam na ten náš sušák a zkusíme si ji vydělat, abychom měli ještě nějakou kůži. Tady to je náš kajak, náš člun, naše rákosové království. A když my si dáme tady kraftění, podívám se trošinku víc doprava, tak tady máme možnost za prvé si přidat plachtu, což já teďka udělám, protože plachta je dobrá. Craft. Nevím úplně přesně, k čemu plachta je, ale věřím, že je dobrá. No a další věc, kterou můžeme udělat, je, že si tam postavíme tady ten koš. Půjde to? Půjde to, perfektní. Super, takže vykráftíme si proutěný koš, který bude mít na našem člunu. Super. Interact. Wow, super, container. Takže já vlastně do něj teďka můžu nasypat úplně všechny věci, které tady mám. Co to je? Třeba tady ten clay. Oh, ok. Tu container, perfektní, přes pravý tlačítko. Dobrý, to je skvělý. Zkusíme tam dát i tady tyhle listy. Co rozhodně nebudeme potřebovat, jsou tady malý listy a udělám to spoustu místa v našem inventáři, perfektní. Jako není to velký kontejner tady ten koš, ale jak říkám, lepší než dát do voka, tady s tím bobule, je to dobrý. Koukneme se, jak jsme na tom tady s naším masem, teoreticky už bychom měli mít hotový opečený ty malý masa, přesně tak, tady si je nabereme do inventáře. Já bych zkusil zabít ještě jednoho tu gore bestii. Pojďme na to. Já si myslím, že jsem na to už jako trošinku přišel, my můžeme uhýbat vlastně tím jeho útokům a máme docela dobrý kopí v tuhle chvíli. A zkusíme ho zabít, co to jde. A perfektní, teď se nás... Oh. Tak. Jo, a on... Ten se nás snaží prostě zabít takhle jako... Au, jo, dobře, tak to jsme jako nezvládli. Uteč. Tak, on má vlastně dva útoky. Jeden ze předu, druhý ze zadu. Ne. Shit. Proč ty se plížíš takhle? Já nechci, aby se splížila. Tak.
Perfektní, dostali jsme ho. Začínáme se do toho dostávat. Mm-hmm. Vlastně mezerníkem, jak normálně skáčeme, tak tady v tom bojovém módu se vlastně uděláme kotoul a uhneme mu. Perfektní, perfektní, dobrý, mám z toho radost. Povedlo se nám ho zabít, to znamená, že máme nějaký kosti. Máme tady další, tady tu Gorehorn Crest, což je vlastně ta kost z něj. Máme tady další maso, takže asi nemusím říkat, co uděláme. Nabereme tady nějakou trávu v tuhle chvíli, protože tu trávu potřebujeme na rozdělání ohně a trošku jsme se teďka vydali z trávy. Párkrát jsem rozdělával oheň. Jo, to jsem mohl rovnou sníst, takže si dáme trojku a dáme si Rust Cap. Super, spousta staminy a trochu masa, trochu zdraví. Perfektní, perfektní, jde nám to. Já teďka tamhle se běhnu k ohni, opeču to maso a pak se vydáme za dalším dobrodružstvím. Já myslím, že jsme připravení. Povedlo se mi zjistit, že tady na tom sušáku můžu udělat i jerky, i sušený maso. Hele, podívejte, já tady to kopí už je téměř celý zničený. To je dobrý vidět. Máme tady jednu generously roasted meat, což je velmi dobře opečený maso, a máme tady dvě jerky, které nejsou tak jako výživný, ale zase díl vydrží. Každopádně, myslím si, že na čase, abychom se rozloučili s naším ostrovem, kde jsme strávili tolik krásných chvil, vyhráli několik soubojů, no a podíváme se tam, kam se podívat máme. Jsem na to zvědavej. Náš člun má teďka plachtu, máme tady nějakým způsobem dokonce i storage, teď ho jenom nepřevrátit, co? Tak, vyskočíme nahoru a můžeme sailovat. Super. Aha, takže pomocí dvojitýho V zvednu plachtu, pomocí SI skasám, perfektní. Jo, to je skvělý. A když podržím pravý tlačítko myši, jasně, tak uvolním lana, uvolním plachtu, a to znamená, že asi poběží, jo, jasně. Lana, bavíme se o lanech. Takže tím nějakým způsobem tu loď ovládám. Dobře. Vlastně jakoby přidávám rychlost a ubírám rychlost, že jo? To je jasný. Tak pozor, tady se blížíme k našemu děsuplnému ostrovu. Mám z něj trošku respekt, abych pravdu řekl. Co, ještě kousíček popojedeme? S naším úžasným člunem, co? Tak. To vůbec není špatný, tohle za to. Tak a já si myslím, že bychom teďka měli skasat naši plachtu. Páč, jsme dorazili tam, kam jsme dorazili potřebovali. Tyjo. Tady na nás teďka vyběhne velký Dagon a jsme jasní. Wow, tohle je ostrov naprosto bez života, což je zvláštní. Nebo jako není to zvláštní, prostě je to nějaký ostrov, kde nic neroste, nejspíš tady vybuchla nějaká sopka nebo něco na ten způsob. No a tady už se tedy jako dostáváme k libovýmu. Co je to? Je to nějaká klíčová dírka na ten zámek, co jsme tady objevili na ty klíče? Interact. Wow. OK. Asi to nebyl přímo zámek, ale povedlo se nám tady otevřít nějakou cestu dál, tak nebudem za hlupáky a půjdem po cestě. Já teďka nemůžu rotovat kamerou z nějakého důvodu. To je zajímavý. Aha, a to je další kousek. Tak to bude třeba klíčová dírka číslo 2, budem tomu tak říkat. Interact, OK, otevírá nám další cestu dál, tak to je zajímavý. A tam nahoře máme zase nějaký kousíček něčeho. Jo, já koukám, že tady máme dokonce i zábradlí, abychom nespadli dolů, protože z nějakého důvodu se jako to ovládání začalo chovat trošku jinak. Ale to nevadí, to zvládneme. Tak, klíčová dírka číslo 3, která nás nejspíš zavede tamhle. Tam nahoru. Překvapivě, ano, je to tak. Tak, běžíme. Wow, já vůbec netuším, o co tady jde. Mě fakt zajímalo. Mysteriózní zvuk. Nějaký tibetský hrdelní zpěv. A každopádně nás to vede dál. Co? Je to vchod někam? Nebo je to ten chrám, který, nebo ten oltář, kde můžeme udělat nějaký věci? Vypadá to jako oltář. Wow, ale je to jako pěkný. Fakt ta estetika je moc pěkná. Vím, že se opakuju, ale je to tak. Tak, co seš zač? Interact.
Tak tohle bude klíčová dírka. OK. Poloautomatická klíčová dírka. A je to. Jsme někdo úplně jinde. Tedy někdo oslovuje velkého Nautila. Aha, víte co, to byla nejspíš taková ta příšera, kterou jsme viděli úplně na začátku v intru, když jsme se potopili. No jasně, vidíte to? A jich tam spousta, jich tam mnohem víc, jo. To jsou ty lodě, to jsou ty vory, které jsme viděli, to byly vlastně naše vory. Takže historie se opakuje nejspíš. Nějaký další část příběhu? To musíme nejspíš objevit. Protože my jsme součástí příběhu. My jsme příběh. Tak. The first crossing, rejection. První překročení a odmítnutí. Zajímavý to. Čekal bych, že tady bude prostě jako chapter 2, nebo něco na ten způsob, ale nic. Aha, a to je naše loď. OK. Já bych do ničeho nepušoval teďka. Jo, a můžeme zase plachtit, sailovat, to je dobrý. Tak si přitáhneme lana, jak nás učili. Bude to? Teď to funguje zase naopak, dobře. Tady tomu nerozumím. Aha, teď to dělám na druhou stranu. No dobře, nebudu se tvářit, že vím, co se tady děje, ale prostě plujeme dopředu a to je důležitý. Jsem takhle rozlídnu kolem sebe, to je takový symetrický. OK, kámo. Tak to seš ty, co jsme tě viděli. Jen, že bychom takhle trošku jako utáhli. Co se bude dít, ty sežereš nás? Upá to, že nás nesežereš, je to dobrý. Wow. No skvělý, takže jsme opět viděli tu velkou bestii, která nás potopila, která nás tentokrát potopit nechce z nějakých důvodů, což je dobrý. Pokročíme dál. Dramatická hudba. Proč ne? Modrý světlo, modrý plameny. Modrá barva je tady dominantní, to se mi docela líbí, to je takový jako uklidňující a chlácholivý. Hnedka vedle zelených pastvin. Akorát teda nevím, proč nás to žene tak daleko takým zvláštním tunelem. Ha! A vidíme nakonec. Vůbec cíl naší cesty. Akorát mě zajímalo, proč to jmenuje Rejection, tady tohle ta část, ta kapitola. Oh, pozor, tady máme zase nějaký korály. Jak jsme zjistili, tak ty nás můžou nějakým způsobem poškodit, což jako úplně nechceme samozřejmě většinou. Tady se budu nějakým způsobem snažit se nenechat poškodit. Nice. Dokonce se to hýbe. Wow. No jo, a to je malé přístaviště tady. Koukám, že to naprosto vybavený pro to, abychom tady pluli na naší malé lodičce. Tak, zkasáme plachty. A podíváme se, co tu máme. Wow. Tak to je první věc. Nějaká energie tam proudí modrá, to je zajímavý. A první věc, make offering. Aha, takže musíme udělat nějakou oběť. A co mu dáme? Arms of Imkal, OK. Dobře, takže tohle je nejspíš ten oltář, kterým jsme se měli dostat. Second Blessing, 500 shardů, máme jich 950. A second Boon from the Gods, což není špatný. Arms of Imkal, a to prostřední je, netrefím se na to, dobře, tak použijeme klávesy. Gortle's Greed, budeme spořivý. Ne spoří, ale vezmu to z ekonomického hlediska. Teď můžeme utratit 750 a už nic jiného nekoupíme.
A nebo utratíme 500 a budeme mít víc těch shardů a příště si to koupíme víc. Řeknu koupíme a prostě jenom obětujeme bohům. Make offering, jasně, tak jo, budeme žádostiví a chtiví. Wow, perfektní. To je jako logo UPC, to. A je pryč. Tak, co se stane v tuhle tu chvíli? Dobrý, paráda. Tak to nejspíš proběhlo dobře, teďka už nic nemáme. 50 shardů, jo. Možná jsme se mohli posnažit o trošku víc, ale co neděláme. Tohle to byl teda, to byl oltář, kde jsme si pořídili nějakou novou věc, nějakou novou schopnost a vlastnost. Co máme tady? Bestow blessing. Aha, tak tady si to asi vezmeme. Jasně. Dobře. Sievage Call of Alchemy. Takže to je nějaký klobouk alchymie. Potřebujeme méně ingrediencí na vytváření asi nějakých alchymistických lektvarů. Tady je ten Nightstalker outfit, to je vlastně to brnění, který nás učiní neviditelnýma. A tohle je to, co jsme teďka objednali, takže to si vezmeme. A to je všechno, jo. Select, já to chci. Escape back. To už nemůžem. No dobře. Takže máme nějaký blessing. Pokud tomu rozumím, tak já si můžu vybrat jedno z těch tří. Caravil, go out, completely invisible. Jasně, Halloween widget. Jasně, a ty poušny trvají mnohem díl. Super. Já jsem si sem přišel teda tady proto, takže začneme s tímhle s tím a myslím si, že to bude dobrý. Uvidíme, jak to bude fungovat pro příště. Tak, tady je další brána. Oh shit, to jsem úplně nechtěl, to jsem nečekal. Jo, takhle, a já tam dokonce musím zajet lodí, no tak to je hloupý, to jsem... A to bylo také zavádějící, to... Jak vlastně v tom původním... Tam nahoru se nedostanu, co? Musím si tam doplavat. V tom původním intru, tak tam jsme chodili po vodě, jak jsem jako čekal, že to je vlastně ten stejný princip, ale ne, teda... Co naděláme? Strčíme do našeho člunu. Ne. Tak a vyjedeme do portálu na našem člunu. Taky nebude špatný, si myslím. Tak jo, loadování a předpokládám, že v tuhle chvíli... Tady nám to píšou. Platění přímo do větru nefunguje z nějakého důvodu. OK, ha. The Great Famine, velký hladomor. Druhá kapitola. Tak jo. Tamhle máme krásný ostrov. To je nějaký divoký, to jo. To moře. No jo, ale jak já poznám, jak vane vítr? Teďka vane proti nám teda, rozumím tomu správně, jsou takový ty proužky, které tady vidíme. Co se stane, když udělám tohle? Hold to Titan, tak to už jsme se jako viděli, tohle se to. Akorát furt nevidím ten přínos v tom. Wow, tyjo, tohle se zase úplně jiný jako... jiný prostředí, červený stromy, ty jsem tam neviděli, tam to bylo takový všechno jako laš, zelený a krásný. Tady to se laší jiným způsobem, tak jako spíš pouštní grafika. Pouštní grafika, pouští prostředí. No uvidíme, co tady máme. Tak, myslím si, že můžeme kasat plachtu, vyskočit a koukneme se, aspoň trošinku, co tady máme. Houbičky, perfektní, ty tráva houbičky. To je taková psychedelická hra, se mi zdá. Dají se sebrat. Co pak nám to napíše? Dobrá sváča obnoví malý množství zdraví a velkou část té staminy toho hladu. To je dobrý. Takže to vlastně není stamina to žlutý, ale je to hlad, což jako na konci třetího dílu asi jsme jako, mohli jsme zjistit dřív. Ale tak jako jsme to tušili, no jsme to nepojmenovali. Tam je nějaký bambus nebo něco na ten způsob.
Zatím tu nevidím žádný zvířata ani bytosti, což je dobrý. Co bambus? Můžeme vzít bambus? Ne, fakt je to bambus, ty. Aha. Silný a lehký materiál, který je perfektní pro konstrukce. Budeme budovat základnu, saďte se. Skvělý, skvělý, skvělý. Jak jsme na tom? Jo, máme ještě docela dost místa, minimálně jeden slot je ještě prázdnej a trávy máme 6, takže můžeme sbírat trávu, můžeme sbírat bambus. A já bych čekal, že tady se nějakým způsobem zabydlíme. Konečně, pořádně. Nebudeme mít jenom ohniště, ale budeme mít pořádně perfektní základnu. Já si přiznám, že jsem jako neviděl žádný videa z téhle hry, neviděl jsem žádný fotky, snímky, screenshoty, nic. Takže nevím přesně, co mám čekat, ale vypadá to dobře. Co to je? Blotrstl. A to můžeme sníst, ale já nepotřebuji nic jíst. Wow, vidíte to? Tamhle nějaký velký. Oh, co to bylo? Ono to leze po skále, to není dobrý. Má to velký rohy, leze to po skále. OK, OK, OK. Tady je nějaká ruda, kterou můžeme nejspíš nějakým způsobem vytěžit, ale teďka nemáme kladivo, takže těžit nic nebudeme. Sebereme trávu. Ježišmarie, to tam jsou svinky. Ale to tam to zvíře, který spí na té skále, mě trošinku znervozňuje. Svinka, koukám, je docela netýkavká, už se do nás pouští, jo. Dostanu se někam nahoru tady? Že bych se jako vyhnul? Když jsou taky takový jako lezoucí po skalách, že jo, jak jsme viděli. Tak jo, hele, super, tohle to vypadá, že to bude naprosto úplně jinak, jiný větší ostrov, než to bylo předtím. Jsme na začátku druhé kapitoly, já si myslím, že tohle je dobrý místo, kde dnešní díl ukončit. Jo, pořád se mi to líbí, já si myslím, že to má velký potenciál, že před námi ještě obrovský způsob zábavy, obrovské množství zábavy. Takže pro tuhle chvíli se s vámi rozloučím, díky moc, pokud jste se dokoukali až sem, palce nahoru, znáte to, komentáře dolů. Ať uděláte cokoliv, tak se mějte fajn, hrajte dobrou hru, no a uvidíme se u dalšího dílu z Vinebound, zatím čau.